Já bych sem vás chtěl pozvat jménem občanského sdružení Otisk do Chudenic, do přírodního amfiteátru, který se nachází přímo u rozhledny Bolfánek, na divadelní představení Úča musí pryč, kterou odehraje ve hvězdném obsazení divadlo Verze. Přijede Linda Rybová, David Prachař, Igor Chmela, Petra Špalková a Kristýna Frejová. Budou se rád dvě představení v pátek 16. srpna od 8:30 a v neděli 18. srpna také od 8:30. A v sobotu bych sem vás chtěl pozvat na takový uvolněný večer, kde divadlo Verze odehraje přibližně hodinový zábavný program, o kterém ani my ještě nic nevíme. A poté bude následovat koncert skupiny Daphne, které Igor Chmela hraje. Zakoupíte-li si vstupenky na divadlo, automaticky vám platí tato vstupenka i na sobotní besedu s herci a koncert. Vstupenka je přenosná, takže kdyby se vám to druhý den nehodilo, můžete ji věnovat sousedovi, v rodině, někomu v práci a vstupenku takto využít. Těšíme se na vás.